Ty vole, šílená zima. Zdar, je tu zima. Čau. Dneska se vydáme na výlet za historií tenisek. Jedeme do města, jehož jméno neumím vyslovit. Herzogen na Urach. OK, tak to ví on. Tam na nás čeká Kovo, což je velkolepý mistr všech tenisek, takový teniskový maniak, guru, je to zároveň i kolektor. Ten nám poví prostě mnohem víc, než vám umíme povědět my. Podíváme se taky po stopách Adiho Dasslera, který začal a proslavil se například tím, že vyrobil odlehčený kopačky pro fotbalový manšaft. Samozřejmě uvidíte všechny možné modely, NMDčka, EQTčka, Y3čka a tak dál. Uděláme nějakou pitvu bot, uvidíme zevnitř i zvenku a aby se nám dobře jelo, tak jsme si k tomu vzali takové krásné dvě káry, GLCčko a Gčko, terénní vůz, takže jdeme na to. Let's go! No, na chvíli to vypadalo, že bude Dave řídit, ale Dave totiž nemá řidičák. Máme před sebou asi tak 3,5 hodiny cesty. A tak jsme zaslechli, že byl nějaký Adidassler, proto to bude Adidas. To byla taková story jako from zero to hero, jo? Protože vlastně tenkrát ještě se vyráběly boty ručně, natahovaly se na takový prostě dřevěný špalky a tak jako víte, prostě performance sportovní a prostě náčiní, oblečení musí být maximálně funkční a ty boty pro spoustu sportů jsou úplně klíčový. A proto každý deka, každý gram záleží. Samozřejmě taky záleží na tom, jaký je tam skluz, jakým způsobem to drží tu nohu při úrazech, jak dokáže fixovat a tak dále, tak dále. Takže i přesto, že dneska už a pozor, navigace na mě mluví. Takže i když dneska už ty boty jsou víceméně jako hodně, asi ve většině případů, jako mimovodní doplněk, tak ale pořád Adidas v nich drží tu funkci a každá ta značka, každá ta řada vždycky vychází vlastně z toho heritage, z toho dědictví nějaký ty funkce. Přijde ti klub pro tebe? Jo, člověk vidí víc tu ulici jakoby z vejšky, zároveň mám i pocit, že to takový jakoby bezpečnější a jestli něco dokáže překonat vnější vlivy prostředí, tak je to tohle auto. Pokud vám připadá, že jako o tom autě mluvím, jakože tomu vůbec nerozumím, tak máte úplnou pravdu. Tak, my se loučíme zatím, přihlásíme se znova a možná, že až se přihlásíme znova, tak tady bude sedět někdo jiný. Vypadá to, že jsme už v Německu. Jak to víš? No už to nedrncá. To je vždycky jasný znak, jak poznáš, že už nejsi v Česku. Tak už jsme dojeli, jsme tady v Hercu a kromě toho, že nám ještě pořád je zima, tak tomu ještě navíc máme hlad. Jediná prostě naše spása Norma má už taky zavřenou. Ale já mám řešení. Neřek mi, co to bude jako. Dneska ráno jsem dostal tady pozdrav a máme tady domácí jablečný štrůdl. No, tak jsme kluci, zachráněni. pojďte si dát, pojďte. Totiž my tu nejsme totiž sami, protože je tady spoustu lidí, to by si měl Péťo ukázat, tady máme jednoho. To je Petr kameraman, je Adam fotograf, taky se také děkuju. A potom potom tady Tomáš. řidič. Tečka Kortár na Instagramu. Tak na půl, jo? Je to takovou... jo. Zítra Kovo, archiv, toto, tamto, vidíme se, jdeme spát, čau. Tak máme tu nový den a jedeme pro Kova, ten tamhle už na nás čeká. Konečně uvidíte, kdo je to ten tajemný Kovo. Čau Kovo! Čau. Tak čo, môžem sa pridať? Pojď Pojď k dál. nám. Čo vy, máte peknú káru. No to si běž, hele. Říkali jsme, přijede velký muž, musíme vzít velké auto. Tak to je veľmi správne. Jaká byla cesta? Super, bolo to bezproblémové. Kolik jste vyráželi? 4:40 ráno. Už som asi nikdy v živote nestával tak skoro, takže je to pre mňa nový zážitok. No, my jsme radši právě jeli o den dřív, protože jsme s Davidem si říkali, že možná by nikdo nepochopil náš africký čas. Nechtěli jsme tady dráždit někoho. Je mi to jasné. Mimochodem, Péťa je vlastně
jak se říká Americe buyer pro food shop. A jenom abyste věděli, co je buyer. Buyer je člověk, který rozhoduje o tom, jaké kolekce bude ten či onen krám vlastně jako nabízet. Protože krámy jsou oddělený od vlastně firem, jako je právě Adidas. Ten krám je vlastně entita, která sama rozhoduje o tom, co chce těm zákazníkům nabídnout. A je to velmi zajímavé, protože podle mě v Čechách jsou velmi konzervativní bajeři. To znamená, když jdeš do jakýkoliv obchodu, tak tam máš prostě všechno ty tepláky a džíny a obyčejné věci s obyčejnýma barvama, protože vlastně se říká, že takový ty extra kousky se jako špatně prodávají. A zrovna právě Kovo je jeden z těch odvážnějších bajerů, který jdou i do takových jakoby vychytávek a právě proto si myslím, že i právě Food Shop je místo, kde se dají objevit kousky, které třeba ještě předtím, než jste byli na trhu, vlastně nešli v Čechách vůbec koupit. No jasne. Tak čo? Tešíte sa? No já moc. Dneska uvidíme kus historie. Na co se těšíš ty, nám řekni? Tak ja sa najviac teším do toho archívu v centrále Adidasu v Herzogenaurachu, lebo to je proste miesto, kde sa človek každý deň nedostane a je tam celá história značky Adidas a bude to podľa mňa veľmi fascinujúce, teda dúfam. No a jaký kousky z té historie jako tě baví nejvíc, nebo tě lákají? Protože vím, že ty jsi kolektor, máš spoustu jakoby výjimečných kousků na Českou republiku sám. A jaké třeba, které nemáš, by si rád viděl tam? Určite sú to tie pôvodné modely tých tenisiek, ktoré jednoducho mám rád. Najviac ma fascinuje v podstate z Adidasu rada Adidas Equipment, takže tam by som bol veľmi rád, keby sme videli nejaké zaujímavé pôvodné kúsky z tých 90. rokov a já verím, že to tam bude, že to uvidíme, tak to má zajímat celkem. Určitě každýho, kdo se dívá na tohle video, bude zajímat jako Kanye West, Yeezy. Myslíš, že v tom archivu bude i nějaká inspirace jako od něj, anebo že přišel a vymyslel to jako na bílém papíře? No, ja si myslím, že určite tá inšpirácia pochádza práve z tohto archívu a ja veľmi dúfam, že sa dozvieme aj niečo také, alebo že sa budeme môcť spýtať, či teda tam chodia ľudia, ako je povedzme Pharrell alebo Kanye, proste sa inšpirovať a podľa toho potom tvoriť tie ich boty, takže na to sa teším a som fakt zvedavý. No, takže ready? Jdem na to? Tak jenom představím, jo. Toto je Zuzka a Bára. To jsou holky, které jsou zodpovědné za to, že máme takový krásný vychytávky Adidasu v Česku. Zodpovědný za naši krajinu. Hi, my name is Martin. I'm happy to show you the Adidas archive. But look at this, what I want to show you is kind of the recreation of the torsion bar. This torsion bar was very much about creating flexibility and stability at the same time. This bar here, you can actually here see realized in this technical drawing, because this is the one-to-one realization of how to construct that torsion bar. And this technical drawing and the product show you how this came to life. The Vienna, which is one of my unbelievable favorite colors, like this unbelievable kind of city series in 1979. And this one is from 1988 and is also a great inspiration for current products being released with Kanye as well. Look at this. We got both of them here right now at this stage. Those are Power Phase shoes, basketball. Look at the great representation of the Adidas trefoil back then. The very nice sort of sole construction up here as well. Material is pretty interesting, right? There's leather components in it as well. There's also sort of the kind of protection, heel protection up there, giving you lots of extra comfort, but also extra It feel. was like a basketball shoe originally? Yeah, absolutely. Helped create the NMD was the Micropacer, which is this beauty here from 1984. The first shoe with a computer in it, but also the first shoe with a keychain in it as well, where you could actually display your keys while running. But this is the Adidas Tennis, and again, it's interesting to see that the Superstar was also based, the silhouette was also based on a model which was called Adidas Tennis. This might come as a big surprise, guys, because Kanye stopped at this one. It's like, why? He looked at this.
Yeah, that looks crazy. Now this shoe is a It luge looks like a shoe. ballet shoe. yeah. With point out. But it's actually a luge shoe, made for winter sport, right? Bobsleigh, luge, that's that sport where you need lots of aerodynamic skills. Now, what Cammy was interested in is not the sport of luge, but the way the 3 stripes were represented on this product. Look at the way the lines this shoe is taking. Look at the way the 3 stripes are also very, very actively taking you on a journey, on a maybe luge track, luge race. Yeah? That's the inspiration that he found from this shoe. Can I? Of course. Wow. It looks something Gaga might want to wear. Okay, and I would like to see what is the inspiration for the Y3 shoes. Y3, you got some on, right? Yeah, Oh, but these hello. are very new. Yeah. Now, These I are gotta honestly- show you 2 things, okay, if you want. Now, this is a crazy one. This was in one of the first collaborations we did with Yohji Yamamoto. The shoe is called My Brocade, and it's from 2002. Look at this. Very delicate, Japanese design. Definitely. You'll still see the kind of Yohji kind of autograph being stitched on it. It's referencing to the kind of delicacy of Japanese design. And it's, I think, a great homage called My Brocade. That's the material of this shoe. This one is the Hacienda. Take it out. Wow. Yeah, I'm like in the Wonderland. And this is called the Hacienda because the Hacienda was a nightclub in Manchester where this shoe again was made specifically to celebrate that anniversary. And that's why you got those colors of neo, of reflecting material, which was, again, only 500 pairs of these shoes were made. 2007, this is 10 years ago. And was it ever like recreated again? Lots of inspiration being drawn from not it, this. and not this one-to-one, yeah? Because I think you want to keep it at that special level. Look at also the inside here, right? There's a great detail shot in here, the kind of when you look inside. Určite, určite. Guys, want to see something cool? Open it. That's a nice Now, pair. this is a quick history of our packaging. Look at some very, very early Adidas packaging. Der schnellste Schuh der Welt, the fastest shoe in the world. Adidas mit den 3 Riemen. Look at this. The iconic blue used to be the company's color, company's logo. The mark with the 3 stripe made in Western Germany. Remember, there was another Germany as well out there. Oh, we So, know. yeah, We could only go to the east one. there you go. Black, white, but the magic is this. Run DMC. Jestli si pamatujete Euro 2004. Roteiro. S tím jsem hrál jako malý fotbal, to je dobrá nostalgie. No, jeden z nejlepších míčů té doby a od té doby potom každý mistrovství světa, Evropy a tak další. No. Tady jsou všechny a ukazovat vám je nebudeme, protože už nemáme moc času. Čau. Tak a ty z vás, kdo řekli, že tohle je jedna z prvních baseballových Adidasek, tak má pravdu. A jste blázni hlavně, protože jste to nemohli vědět. Jsme na konci naší cesty za poznání tenisek a my společně tady s Ady Dasslerem se s váma loučíme. Mějte se. David, Kovo, Jemi a Inspirology. Čaute. Zdar. Ty vole, já tady asi zůstanu? To vypadá.